Univerzitní křesťanské hnutí je studentský spolek, který pomáhá svým spolužákům promyslet, prověřit a prožít křesťanskou víru. Hello, good evening everyone. Tak, dobrý večer vám všem. Thank you so much for coming. Moc děkuji za to, že jste přišli. And as you know, tonight we're going to talk about a very deep topic. Dneska, jak víte, budeme mluvit o velice hlubokém tématu. We talk about the question of suffering. Budeme se bavit o otázce utrpení. And can I say at the beginning that I'm aware that this is a very sensitive and emotional topic for some of us. A já si dovolím říct, že je mi jasné, že pro některé z nás je tohleto velmi emocionální a citlivé téma. And we really want this to be a safe space for everyone. Chceme, aby toto prostředí bylo pro všechny bezpečné. So can I ask you to please, as they say, care for yourself? A tak, jak budu povídat, prosím, dbejte sami na sebe. If anyone feels like, oh, this is too much for me and I need to leave for a second, that's okay. A pokud budete mít pocit, že potřebujete na chvilku odejít, klidně běžte. I hope you will feel seen and valued in your experience. Ale přesto doufám, že budete mít pocit přijetí a něčeho, co vás obohatí. Because this is a topic that is very deep for all of us, very personal. Je to totiž téma, které je pro každého z nás velice osobní a velice hluboké. We all hurt in one way or the other. Tím či oním způsobem každý z nás nějak trpí. And I know that obviously many of you experienced tragical suffering and trauma firsthand. A vím, že řada z vás jste zažili tragédii a trauma a trápení úplně z první ruky. Last year on the 21st of December here in this university. Loni 21. prosince na vaší univerzitě. And I imagine for some of you that date will be forever marked in your memory. A myslím, že řadě z vás prostě ten den natrvalo uvízl v paměti. Yeah, and maybe you had that question, why? A možná si kladete otázku, proč? And where was God? A kde byl Bůh? Maybe you asked yourself, God, where are you while you were anxiously waiting for news from your friends? A možná jste si kladli otázku, Bože, kde jsi, když jste napjatě čekali, netrpělivě čekali na zprávy od svých přátel? Maybe you were asking God, where are you while you were grieving and mourning? Možná si kladete otázku, Bože, kde jsi, když prožíváte zármutek? And as the anniversary of that day is approaching, I guess that will be very fresh in your mind again. A tím, jak se blíží výročí tohoto data, tak si myslím, že stojí za to si to připomenout. So can I say my thoughts are really with you? Tak si dovolím říct vám, že v myšlenkách jsem s vámi. And I'm so sorry for what you had to go through as individuals, as a city, as a body of students, but also as a nation. A chci vám říct, že je mi to opravdu upřímně líto, to, co jste si museli prožít jako lidé, jako škola, jako město. God, where are you was also the question that I asked on the 24th of February 2020. Byly to taky otázky, které jsem si kladla 24. prosince roku 2020. When Russia invaded Ukraine and the full-scale war started. 24. února 22, když Rusko napadlo Ukrajinu, tedy se vším všady. I have a very good friend from Kiev called Marina. Mám dobrou kamarádku v Kyjevě jménem Marina. And she spent many nights in the bunker, in the safe. A tam musela strávit řadu dnů a nocí v bunkru. And I was talking to her nearly every day to help her think through whether she should stay or leave. A já jsem s ní mluvila skoro každý den a bavili jsme se o tom, jestli by měla utéct nebo by měla zůstat. I never really knew, am I going to speak to her tomorrow again, because it was all so insecure and it still is. A vůbec jsem se nebyla jistá, jestli s ní třeba ještě na další den budu schopná mluvit, protože ta situace byla opravdu velice nejistá a nebezpečná. God, where are you is also the question I often ask when I work with women who've gone through trauma. A tu otázku, Bože, kde jsi, si kladu taky často, když pracuji se ženami, které prožily nějaké trauma. Because part of my work is also being a trauma counselor. Součástí mojí práce je totiž i poradenství lidem, kteří zažili trauma. And I hear a lot of stories of abuse and severe suffering.
Slychám spoustu příběhů o různém zneužívání, o násilí a o utrpení. And just so much injustice. A je v tom spousta nespravedlnosti. Now I guess, the list could go on and we could all bring our own pain and grief to the table. Ten seznam by samozřejmě mohl pokračovat a mohli bychom tady si říkat naše vlastní traumata. And I don't know about you, but sometimes when I think of my own grief, I think, in comparison to all of that, it's actually quite small. No a někdy, když se tak zamýšlím nad svým vlastním zármutkem, tak si říkám, že ve srovnání s tím, co prožívají druzí lidé, vlastně to moje trápení úplně maličké. So can I say at the beginning, I think it's so vital that we don't compare grief or suffering. A tak úplně na začátku chci říct, že je nesmysl srovnávat jako utrpení jednotlivých lidí. Because otherwise we will trivialize experiences. Protože tím pádem bychom mohli trivializovat to, co prožívá někdo jiný. And to the one who's in it and feeling it is just as existential and severe. Protože pro člověka, který cítí nějaké trápení, utrpení, tak prostě to, co prožívá, je pro něj hmatatelné, je to reálné. So I really want to take every pain serious and not compare it. Já chci tedy každé to trápení brát vážně a nechci nic srovnávat s ničím jiným. We all know life leaves deep scars for all of us. Can you say it again, please? Life leaves deep scars Deep in all scars, of us. thank you. Život, jak víte, v každém z nás se zanechává hluboké jizvy. And I guess the question why and where is God is actually one of the deepest and most painful question of humanity. A právě ta otázka, kde je Bůh, je právě jedna z těch nejtěžších a nejhlubších otázek, které se lidstvo klade. And for those of us even here tonight who are wrestling with it on a personal level, a i vy, kteří tady jste s touto otázkou, bojujete na osobní úrovni. a philosophical discussion of the problem can be really cynical and sound really empty. A fakt je, že čistě filozofické pojednání o této otázce může vyznívat docela cynicky a může působit prázdně. When you're going through pain, the last thing you need is a theoretical lecture about it. Když prožíváte nějaké trápení a utrpení, tak filozofická přednáška na toto téma může být přesně to poslední, co potřebujete. So can I apologize just as we start that I am about to do just that? A já se tedy předem omlouvám, že přesně to dneska tady zazní. Because I also want to do justice to those people who've come here tonight with a philosophical interest. Protože chci taky reagovat na lidi, kteří sem dneska právě přišli, řekněme, s tím filozofickým zájmem. But as I said, I hope you really feel respected in your personal experience. Ale doufám, že v tom, co budete prožívat a co uslyšíte, budete vnímat respekt a úctu. And we will come to the question of how to deal with suffering towards the end of the talk. A k otázce, jak se vyrovnat s trápením a utrpením, se dostaneme na konci přednášky. So when we're looking at the pain and the suffering of this world, most of us, I guess, think life is not as it should be. Když se díváme na to utrpení, které je všude kolem nás, tak si říkáme, život asi není takový, jaký by měl být. The world is not the way it should be. Svět není takový, jaký by měl být. There's just too much evil and too much pain. Je v něm až příliš mnoho bolesti. And then there are, I guess, many people who say, because the question of why is so big, I actually can't believe in a God. A řada lidí, kteří si právě kladou otázku, proč je to všechno tak velké, má problém věřit v Boha. One of my housemates, when I was studying in London, said, "How do you want me to believe in a God if my dad died from cancer when I was only a teenager?" A jedna z mých spolubydlících, když jsem studovala v Londýně, tak se mě vlastně ptala, proč mi vlastně se snažíš přesvědčit, abych věřila v Boha, když můj otec zemřel, když jsem ještě byla malá. Can I say I really relate to that and I really understand? A můžu říct, že je mi to blízké a opravdu to chápu. Surely if creation is in such a mess, pokud stvoření celé je prostě jeden velký chaos, there can't be a creator behind all of this. tak přece zatím vším nemůže stát žádný stvořitel.
And I really do think that the argument of pain and suffering is the best argument against God. A právě argument postavený na utrpení a na bolesti je jedním z nejlepších argumentů proti Bohu. It's the strongest reason for atheism, so the belief that there is no God. Je to dost dobrý argument pro ateismus, tedy víru, že není Bůh. And I think that the question of why will be a question I will be asking until the end of my life. A právě ta otázka proč, to bude ta otázka, na kterou budu odpovídat až do konce přednášky. But in my journey of wrestling with that question why and where is God, a v tom, jak jsem bojovala s touhletou otázkou proč a kde je Bůh, I actually also realized atheism doesn't seem to be a better solution to the question. Tak jsem nakonec došla k tomu, že ateismus vlastně není to lepší řešení a lepší odpověď. Because, you know, when I think about a worldview and a good solid worldview, I think each worldview has got to meet two requirements. Když přemýšlím o světonázorech a o dobrých světonázorech, tak si říkám, že vlastně takový světonázor musí plnit dvě podmínky, dvě věci. To me, it's got to be coherent. Za prvé musí být koherentní. So intellectual, satisfying. Musí prostě fungovat pro mysl. But I also want a good worldview to be emotionally satisfying. Ale dobrý světový názor podle mě by měl být taky emočně uspokojivý. And to fit with my experiences. Musí zapadat do toho, co prožívám. So let us just very quickly look at atheism. Pojďme se tedy rychle podívat na ateismus. And look at what power it has to explain that big question of suffering. A nakolik dokáže právě odpovědět na onu velkou otázku utrpení. And whether it makes sense of our experiences. A jestli nějakým způsobem dokáže vysvětlit to, co prožíváme. Whether it offers any comfort. A zda nabízí nějakou útěchu. Professor Richard Dawkins from the University of Oxford is one of the most outspoken atheists. He's a great writer of science. Profesor Richard Dawkins z Oxfordské univerzity je jedním, řekněme, z nejvýřečnějších ateistů. Zároveň je to člověk, který píše o vědě. And in his book Rivers Out of Eden he writes this. A v knížce Řeky z Edenu, Řeky z ráje, myslím v češtině, píše tohle. Ve vesmíru plném slepých fyzických sil a genetických replikací někteří lidé budou mít štěstí a někteří lidé budou zraněni a nevidíme proto žádný logický důvod a ani spravedlnost. DNA neví a nezajímá se. DNA prostě je a my tančíme podle jejich not. Well, that is a very valid worldview. Je to validní světonázor. But it also seems to me to be very bleak. Ale mně přijde hrozně ponurý. You see, if suffering and pain is just the way of this world, pokud tedy bolest a utrpení je něco, co je prostě v tomhletom světě, and some of us are just going to be lucky and others will be hurt. A když někteří z nás prostě budou mít štěstí a někteří dojdou újmy, then the question for me is why do we all have this intuition that the world is not as it should be? Tak proč teda všichni tak jako intuitivně cítíme, že to není v pořádku ve světě? Why have human beings wrestled from the beginning with this question of why? Proč lidé už od samotného počátku dějin bojují s otázkou proč? If the survival of the fittest was the only underlying principle, then shouldn't we at least have gotten used to it? Pokud přežití nejlépe přizpůsobeného nebo nejsilnějšího je prostě ten jediný fakt života, tak to jsme si na něho pořád jako ještě nezvykli. Why do we all think suffering is abnormal and shouldn't be there? Proč si myslíme, že utrpení není normální, nemělo by být? And then also, if the world is just a product of sheer chance, a také pokud je svět výsledkem naprosté náhody, then actually there's not really point in asking the question of why is there suffering. tak to taky vlastně neodpovídá na otázku, proč existuje utrpení. There's no one to address that question to, protože neexistuje nikdo, komu bychom tu otázku mohli položit. No one who will listen to our lament. Nikdo, kdo by si vyslechl náš nářek.
And there's ultimately no sense in our suffering. A v konečném důsledku vlastně to naše utrpení nemá žádný smysl. Also, if there is no God, No a taky, pokud žádný Bůh neexistuje, then how can we actually even distinguish between ultimate good and ultimate evil? na jakém základě můžeme rozlišovat mezi tím, co je naprosto správné a naprosto špatné? Most philosophers would say it's actually quite hard to justify objectively what is just and what is unjust, what is good and what is bad on the basis of atheism. Spousta filozofů vám řekne, že vlastně na základě ateismu je v podstatě velice těžké rozlišit, co je velmi nespravedlivé, co je spravedlivé, co je naprosto špatné a naprosto dobré. If there is no objective moral lawgiver, we are left with what the culture says. Pokud neexistuje žádný konečný zákonodárce, někdo, kdo by stanovil pravidla, tak v podstatě se nemáme čím řídit. How then can we, for example, say that female circumcision is bad and is evil? Jak na základě čeho můžeme říct, že obřízka žen je špatná? It is part of some cultures. Vždyť je to přece součástí některých kultur. And then lastly, I think if there is no God, then there is actually no hope for ultimate justice. No a pokud neexistuje žádný Bůh, tak taky neexistuje žádná naděje na konečnou spravedlnost. Then we are left with the fact that we just all dance to our DNA. Zůstane nám tady jenom ta skutečnost a ta myšlenka, že musíme tančit podle not naší DNA. And there will never be redemption for those who are suffering injustice. A pro ty, kteří trpí nespravedlností, neexistuje žádné vykoupení. Now, does that make sense of our experiences? Dává to té naší zkušenosti nějaký smysl a význam? For me personally, I would say no. Za mě osobně řekla bych ne. In the face of horrific evil like shootings and war, I want to say no, this is not right. Objectively, this is wrong. Když vidím právě to utrpení války a všechno možné ve světě, tak prostě chci říct ne, tohle je špatně. V konečném důsledku je to špatně. And atheism doesn't give me a firm foundation for doing so. A ateismus mi nedává základ pro to, abych mohla objektivně toto říct. So, to be honest, when I looked into this, I realized atheism is not helpful either. Když jsem tedy studovala tuhle otázku, tak jsem došla k závěru, že ateismus vlastně nám tady nepomůže. It doesn't give me intellectual answers. Nenabízí mi intelektuální odpovědi. And it doesn't have power to comfort me. A nemá moc mě emočně naplnit. So, are there any other solutions? Takže existují jiná řešení. Well, as a theologian, you will be surprised that I'll say, yes, there are other solutions. Tak jsem teoložka, takže vás asi nepřekvapí, když řeknu, že ano, existují jiná řešení. And I would want to say that you don't necessarily have to conclude from the mess of creation to the non-existence of the creator. A dovolím si tvrdit, že nemusíte prostě usuzovat z toho, že ve stvoření je chaos, na to, že neexistuje žádný stvořitel. Let me quickly illustrate this. Dovolím si to rychle ilustrovat. Well, you all know I come from Germany. Říkali jsme si, že pocházím z Německa. It's not at all as nice as Prague. A není tak hezké jako Praha. But we have a few buildings left. Ale pár pěkných budov nám zůstalo, jo. So one of them is the Frauenkirche, the Cathedral of the Lady in Dresden. Jednou z těch hezkých budov je Frauenkirche v Drážďanech, tedy katedrála Panny Marie. It's a very astonishing building. A what? It's a very astonishing, beautiful building. Thank you. Je to prostě uchvatná budova. And whenever I see it, I'm like, wow, this is really great. Když jsem ji viděla poprvé, tak jsem si říkala, tyjo, ta je parádní. And the architect must have been a genius. Architekt musel být genius. Now, during the Second World War, it was severely damaged. Ovšem, tahle katedrála byla za druhé světové války těžce poničena. If you had visited Dresden after the Second World War, you would have seen only ruins. Kdybyste navštívili Drážďany hned po válce, tak byste viděli toto. Now, let's suppose, for the sake of the argument, that someone was visiting Dresden after the Second World War who had no idea what had happened. Byl by to zvláštní argument, kdyby Drážďany navštívil někdo těsně po válce a přitom by nevěděl, co právě proběhlo. Maybe someone who'd lived in the Amazon forest or an alien or some sort of being. Třeba někdo, kdo žil někde v Amazonii nebo nějaký mimozemšťan.
Now that person passed by the ruins and thought to himself, oh, by the look of this must have been planned by a really, really bad architect. Kdyby viděl jenom tohle, bez kontextu, tak by si musel říct, no tak tuhle budovu asi naplánoval nějaký opravdu mizerný architekt. Oh, actually looking at this, I don't suppose there was any plan behind it. Když se na to dívám, tak v tom nevidím žádný plán. Or any architect involved. A jako architekt v tom vlastně ani nemusel mít prsty. Obviously that would be a false conclusion. Ale byl by to špatný závěr. The architect was brilliant and he had a great purpose with his building. Ten architekt byl opravdu nadaný a ta budova měla skvělý záměr. But his artwork was destroyed. Ale jeho umělecké dílo někdo zničil. There was a catastrophe that left his building like this. Byla to katastrofa, v jejímž důsledku se budova ocitla v ruinách. Surely you could still recognize some of its former beauty. Možná tam ještě vidíte nějaké stopy toho, jak krásná byla kdysi. But we can all see that the architect had meant it to be very different. Ale když se díváte na ten obrázek, tak je vám jasné, že architektova představa o stavu té budovy byla úplně jiná. And that his beautiful piece of work been corrupted. A jeho krásné umělecké dílo bylo zničeno. Quite similarly, from the mess of the world, you don't necessarily have to conclude that there's no creator behind this who had a good purpose. A stejně tak z toho, že současný svět je jeden velký chaos, nemusíte nutně dojít k závěru, že to znamená, že tady neexistuje žádný stvořitel. It might as well be that his artwork, his creation has been corrupted. Je dost dobře možné, že jeho umělecké dílo, jeho stvoření bylo nějakým způsobem poškozeno. And that our feeling, this is wrong and it shouldn't be like this, is actually true. A ten náš pocit, že tady je něco špatně, že takhle by to být nemělo, je reálný a je pravdivý. That it wasn't meant to be like this. Svět takový být neměl. Now that is actually exactly what the Bible tells us. A přesně to nám říká Bible. On the first pages, we read in very poetic language how God created the world. Na prvních stránkách Bible čteme velice poetickým jazykem vyjádřeno a popsáno to, jak Bůh stvořil svět. And he said it was very good. A Bůh o něm nakonec řekl, že byl velmi dobrý. And he created human beings for relationship. A lidi stvořil proto, aby měli vztahy. He created us to live in good relationships with ourselves, Stvořil nás, abychom měli dobrý vztah sami k sobě, with other people, k druhým lidem and with nature. a taky k přírodě. But most importantly, the Bible says that we are also spiritual beings. A ještě důležitější je, že Bible nám říká, že jsme také bytosti s duchovním rozměrem. And that there is a vertical relationship that matters most. A nejvíce záleží na tom vertikálním vztahu. And that is the relationship to our Creator, to God. Tedy vztahu s naším stvořitelem Bohem. So the Bible then describes how we are actually made to enjoy the love of God and the relationship to Him. Bible tedy popisuje to, jak jsme byli stvořeni a byli jsme stvořeni ke vztahu s Bohem a k tomu, abychom ho milovali. The love of God is a bit like water for a fish. Boží láska je něco jako voda pro rybičku. Water is the environment where he will flourish and come to live. Voda to je místo, kde se rybě bude dařit nejlíp. But the Bible also tells a story of how human beings have rejected God Bible ale také vypráví příběh o tom, jak lidské bytosti Boha zavrhly. and turned their back on his love. A udělali něco, co udělalo ze světa chaos. We have become a bit like a fish Stalo se z nás něco jako ryba, who says, well, water is a bit too restrictive, která si řekla, že voda je pro něj příliš omezující. too warm, Je příliš or horká, too cold. příliš studená. I really don't want the water anymore. Já už nechci žít ve vodě. And he jumps out of the water. A vyskočí z vody ven. Now, obviously, that's a bit of a very silly image, sorry. No. Can you say it again? That's a bit of a silly image. Yeah. Ta fotka konkrétně je taková trošku praštěná. But I think it does show how us breaking away from the love of God, who was meant to be the source of our life, leaves us corrupted. Ale taky to docela ilustruje právě to, jak jsme odešli od Boha, byť nám to může připadat naivní. And that corruption then spreads like a virus all over the place. A to, jak jsme od Boha odešli, nás zkazilo a
ta zkaženost se začala šířit po celém našem prostředí. And in a way, our relationships to ourselves, to others, to this world become corrupted. A stejně tak se pokazily naše vztahy, vztah k nám samým, vztah k druhým lidem i ke světu kolem nás. One philosopher said, we are glorious ruins. Jeden filozof řekl, že jsme jako slavné ruiny. So you can still see some of the beauty that was meant to be there. Možná velkolepé ruiny, prostě je tam ještě pořád vidět nějaký zbytek té krásy, toho, čím jsme měli být. But there's also pain and suffering and evil and injustice. Ale je tam taky bolest, trápení, nespravedlnost. Does that make sense Dává of vám to- our experiences? Souhlasí to nějak s tím, co prožíváme? Dává to smysl v tomhle vztahu? I would say yes, Já bych řekla, že jo. because it tells me that death and suffering are not normal and that they are not the way it should be. Protože mi to říká, že utrpení a smrt nejsou normální, není to, co by mělo být. And that gives me a reason to stand up and fight for justice. A taky mi to dává důvod, proč se postavit na stranu spravedlnosti a bojovat za ní. That tells me it's okay to lament and to grieve and to cry. A říká mě to taky, že je naprosto v pořádku, když budu plakat, naříkat a bude mě to trápit. And it also tells me that there is someone who listens to my grief. A taky mě to říká, že existuje někdo, kdo slyší můj nářek. But while you can say, if God existed, fair enough, and if he was kind and loving, why doesn't he do anything about it? No a tak může někdo říct, no tak fajn, třeba Bůh existuje a třeba i miluje lidi a svět, tak teda, ale jako proč s tím nic neudělá? You see, the intellectual problem is not so much that suffering is necessarily evidence against the existence of God. Ten intelektuální problém není nutně jaksi argumentem proti tomu, že Bůh existuje. Tedy když existuje utrpení, nemůže existovat Bůh. But rather it questions the character of God. Je to spíš taková otázka na boží charakter. And that's got to do with two characteristics that Christians apply to God. Týká se to konkrétně dvou vlastností, které křesťané Bohu připisují. Firstly, Christians say God is all-powerful. He can do anything, anytime he wants. Za prvé, křesťané říkají, že Bůh je všemocný. To znamená, může udělat cokoliv, kdykoliv. And then secondly, Christians say, well, God is love. He's good. A za druhé, křesťané říkají, že Bůh je láska, je dobrý. And obviously that clashes big times, doesn't it? A to je docela ve velkém rozporu, vidíte? Because if God was good, he would want to do something about our suffering. Kdyby byl Bůh dobrý, tak by přece s tím naším utrpením chtěl něco udělat. And if he was all powerful, he could do something. A pokud je všemocný, tak by s tím taky opravdu něco udělal. So why do things like shootings and abuse and war happen? A tak proč teda dochází ke střelbě, k násilí, k válkám? That is the big question we're facing. To je asi ta největší otázka. Now there are two classical philosophical arguments, Existují dva klasické filozofické argumenty and I'll briefly present both of you to you. a já vám je stručně představím. Books that fill whole libraries have been written about this. Ostatně o této otázce byly napsané celé knihovny. So it's going to be just a really brief dip into it. Takže budu muset být velmi stručná. But please do be asking questions afterwards. A klidně potom na konci se ptejte. The first philosophical argument is what is called the free will defense. První filozofický argument je nazývaný obhajoba pomocí svobodné vůle. And it goes like this. A funguje takto. It says, yes, God is almighty and all powerful. Ano, Bůh je všemocný a všemohoucí, But when he decided to create human beings, he didn't want to create puppets. ale když se rozhodl stvořit lidské bytosti, nechtěl stvořit loutky. He wanted beings who could enter a relationship of love with him. Chtěl mít bytosti, které by s ním mohly vstoupit do vztahu lásky. And love obviously always includes freedom. A láska vždycky zahrnuje svobodu. So for example, if I was to go with a knife in my hand Kdybych to já si Toby teďka over vzala here nůž and set it on his heart,
A tady ohrožovala kolegu and say, Toby, will you marry me? a řekla mu, vezmeš si mě za manželku? What would you say? Co bys řekl? Yes. Yeah. But obviously, it's clear for all of us that wouldn't be like the start of a very deep, loving relationship between the two of us. Ale myslím, že by to nepoložilo základ hlubokého a láskyplného vztahu mezi námi. I won't do that. Tak neboj. We're all laughing. Why? Ale proč se smějete? Because we know that love always includes freedom. Protože víte, že láska vždycky zahrnuje svobodu. So God created us and he limited his own free will, his own power. Bůh nás tady stvořil a vlastně tím omezil svoji vlastní svobodu a svobodnou vůli. In order to give us free will. Aby nám mohl dát svobodnou vůli. So that we wouldn't be just puppets. Abychom nebyli jenom loutky. And that obviously also included the possibility that we could turn away from God. A ono to totiž zahrnovalo ovšem i možnost, že se od Boha odkloníme. Now, if God is the source of all life and all good, pokud je Bůh zdrojem všeho dobrého a všeho života, then walking away from him actually means to walk away from what is good and what is life-giving. Potom to, že odejdeme od Boha, vlastně znamená, že odejdeme taky od všeho toho, co je životadárné a co je dobré. And that means we're harming ourselves and we're harming others in this world. A znamená to taky, že ubližujeme sami sobě i druhým lidem na světě. Okay, that's a very, very short summary. Takže to je stručné shrnutí tohoto argumentu. The second argument is called the soul-making argument. Soul-making. Ten druhý argument se dá nazvat jako argument formování duše. And the basic idea is that we as human beings are here on this earth to grow and to mature. Základní myšlenka je v tom, že my jako lidské bytosti tady na světě máme za úkol se rozvíjet a růst. And then theologians say, well, God uses this suffering to make us grow. A někteří filozofové říkají, že Bůh právě používá to utrpení k tomu, aby nám pomáhal růst. To make us cherish the good. A pomáhá nám, abychom si cenili toho, co je dobré. And to teach us. A abychom se něco naučili. That obviously presupposes that behind every evil there's some sort of higher good. Stojí tady samozřejmě ten předpoklad, že za každým zlem existuje nějaký vyšší dobrý záměr. And that in a way there is some sort of positive outcome of everything that is negative. A že z každé špatné negativní věci nakonec vzejde něco dobrého. After the COVID lockdown, a friend of mine said to me, po covidovém lockdownu mi jedna kamarádka řekla toto. It was really hard. Bylo to těžké. And I suffered. A hodně jsem si to protrpěla. But it also completely made me rethink my life. Ale zároveň mě to umožnilo opravdu si důkladně promyslet znovu svůj život. So I'm actually glad I had to go through this tough time. Takže nakonec jsem ráda, že jsem si musela tímhle obdobím projít. And that might be the experience of some people. A to může být i zkušenost jiných lidí. C.S. Lewis is a professor in Cambridge and lecturer in Oxford. He was and a writer, and he wrote on suffering as well. C.S. Lewis, což byl profesor na Cambridge a na Oxfordu, tak taky hodně psal o utrpení. And his argument is that if God is the source of life, a jeho argument zní, že pokud Bůh je zdrojem života, then our ultimate happiness will always be with him in this relationship with God. Tak potom ta naše největší štěstí bude taky vyplývat z toho, že budeme mít s ním vztah a bude založeno na něm. So he says maybe God uses suffering as a signal for us to turn back to God. Je tedy dost dobře možné, že Bůh používá utrpení a bolest jako něco, co nás nutí k tomu, abychom se vrátili zpět k němu. And very briefly he says this. A tady máme jeden jeho citát. Bůh k nám šeptá v tom, co nás těší. Promlouvá k nám v našem svědomí, ale křičí na nás v naší bolesti. Bolest je božím megafonem, který má umožnit slyšet hluchému světu. So basically the argument says God's love may include suffering. Argument tedy říká, že boží láska může zahrnovat utrpení. In order to make us rethink the foundations of our lives and where we're heading.
aby nás to motivovalo k tomu, abychom se znovu zamysleli nad svým životem a nad tím, kam směřujeme. And as I said, I have met people who in their darkest moments would say, yes, I realized there was someone there. A znám lidi, kteří řekněme, v tom nejtěžším, nejtemnějším okamžiku svého života prostě řekli, ano, já vím, že tam někdo je. And that changed the trajectory of my life. A změnilo to směřování mého života. But can I also say that I'm not a big fan of this argument? Ale zároveň musím říct, že sama nejsem velkým fanouškem tohoto argumentu. Because I have come across evil that has been so dark Protože jsem se setkala se zlem, které bylo opravdu, opravdu temné. that I can't see any good coming out of this. A to bylo tak zlé zlo, že si neumím představit, že by z něho mohlo vzejít něco dobrého. And maybe the individual can say that for themselves in hindsight. Je možné, že za nějaký čas bude ten dotčený jednotlivec schopen říct, že to nakonec bylo k něčemu dobré. But obviously you would never ever want to say to someone who's lost their loved ones in the shooting, oh, God will make something good out of this. Ale v žádném případě bych se neodvažovala říct člověku, který třeba ztratil kamaráda nebo příbuzného v oné přestřelce, že z toho nakonec vzejde něco dobrého. That would be very, very cynical. To by bylo naprosto cynické. And I don't think it does justice to the depths of pain. A myslím, že to ani jaksi nečiní, jako nebere to vážně a neuznává to hloubku oné bolesti. Now, I don't want to trivialize the problem of pain by claiming that I could explain it in 20 minutes. Já samozřejmě nechci tady tvrdit, že dokážu vysvětlit problém bolesti za 20 minut. To by bylo docela nefér. But as I said in the beginning, maybe the intellectual question is not always the most important one. Ale jak jsem naznačovala na začátku, možná ta intelektuální otázka není vždycky ta nejdůležitější. In the moment when we're actually going through the depths of pain and suffering, Ono totiž ve chvíli, kdy opravdu prožíváme nějaké utrpení a bolest, we need much more than logical arguments. potřebujeme mnohem víc než pouhé logické argumenty. We need someone who knows and who understands and who feels our pain. Potřebujeme někoho, kdo tu naši bolest, to naše trápení chápe, kdo ho může spolu s námi prožívat. And we need someone who can do something about it. A potřebujeme taky někoho, kdo s tím může něco udělat. Now, I have discovered that that is actually exactly what the God of the Bible does. A já jsem zjistila, že přesně to dělá Bůh Bible. The God of the Bible knows our pain. Bůh Bible zná naši bolest. Why? Because he's gone through it. Proč? No, protože ji sám prožil. You see, God didn't remain distant. Bůh nezůstal někde vzdálený. He didn't sit on a cloud and look down at us and threw some sweets on us every now and then. Nezůstal si sedět někde na obláčku a neházel nám čas od času nějaký ten bonbon. The God of the Bible gets involved in the mess of this world. Bůh se sám zapojil do toho chaosu světa. And for me, that is actually the strongest argument to trust in him, even though I don't have all the answers of why. A pro mě je to právě nejsilnější argument, proč Bohu důvěřovat. I když třeba neznám všechny odpovědi na všechna ta proč. God was ready to become one of us and to be deeply involved in our pain and suffering. Bůh byl ochoten stát se jedním z nás a prožít všechno to trápení. And we see that in Jesus, how he suffered with us. A vidíme to na osobě Ježíše a na tom, jakým způsobem spolu s námi všechno snášel. Jesus knows what it means to lose a loved one. Ježíš ví, jaké to je přijít o někoho blízkého. Jesus knows how it feels to be betrayed by your friends. Ježíš ví, jaké to je, když vás zradí přítel. Or to be abandoned by the people who are closest to you. Nebo když vás zavrhnou a odmítnou ti, kteří jsou vám nejblíž. He suffered injustice and violence and fear. Prožil nespravedlnost, násilí i strach. And then he was ready to share the ultimate desolation of death with us. A byl dokonce s námi ochoten snášet tu konečnou věc, a to smrt. And he died on the cross. Zemřel na kříži. So when people ask me, where is God in the suffering? A tak, když se mě lidé ptají, kde je Bůh, když mě něco trápí, I think the answer is,
he's in the midst of it, right there in the center of the suffering. Tak moje odpověď zní, je úplně přímo uprostřed toho utrpení. A few years ago, I visited Auschwitz. Před pár lety jsem navštívila Osvětim. And obviously it's a horrible place of sheer darkness. Je to strašlivé místo, opravdu místo temné. And they showed us one of the, what they called the hunger cells. Ukazovali nám něco, čemu říkali hladová cela. That was actually a place where they would put prisoners and then leave them to starve. Bylo to vlastně cela, do které zavřeli vězně a nechali je tam zemřít hlady. And in one of these starvation cells, they found a cross. Sorry, you can't really see it here. A v jedné z těch cel se potom našel tento kříž. Someone had marked this, however they did it, into the wall. Někomu se podařilo, nevím jak, ale vyškrábal tenhle ten obraz do zdí cihelných. And for me, that became such a strong image of Jesus being present in the darkest of darkness. Pro mě se to stalo symbolem toho, že Ježíš je přítomen i v tom nejtemnějším místě. And that seemingly someone had found comfort in Jesus even in their dying moments. A evidentně někdo nalezl v Ježíši útěchu a posilu i ve chvíli, kdy umíral. The God of the Bible shares your pain Bůh Bible sdílí vaši bolest. and my pain, and he understands. I můj. And therefore, he is the one who hears our lament and our grief. A proto on je tím, kdo slyší ten náš nářek, náš zármutek, náš pláč. We can cry out and scream, say, why, God? Můžeme na Boha křičet a můžeme se ptát, proč. Because he listens. Protože on poslouchá. But you see, the cross doesn't only mean that God understands. Kříž neznamená jen to, že Bůh rozumí. The cross also deals with our fundamental problem of suffering. Kříž taky odpovídá na ten náš nejzákladnější problém v otázce utrpení. Because Jesus didn't only suffer with us, Protože Ježíš nejenom, že s námi trpěl, he also suffered for us. on trpěl taky za nás. And by that, he deals with this fundamental problem of us turning away from God. A tím vlastně vyřešil ten nejzákladnější problém, to, že jsme se k Bohu otočili zády. You know, God went along that same road of destruction. Bůh šel po stejné cestě vlastně zkázy. And he came into it and saved us. A přišel k nám a zachránil nás. He came to forgive and to restore relationship with him. Přišel proto, aby nám odpustil, aby nám pomohl dát do pořádku vztah se sebou samým. On the cross we see Jesus dealing with the ultimate evil of death. A na kříži vidíme, jak se Ježíš vlastně potýká s tou poslední otázkou, se smrtí. You see, the cross means God pays for the evil that we have done to others because we are part of the problem. Kříž znamená, že Bůh vlastně zaplatil tu cenu za všechno to zlo, kterého jsme se dopustili, protože i my jsme součástí problému. And that means the pain that we have caused others To znamená tu bolest, kterou jsme způsobili druhým. and the time that we have rejected God are forgiven. A ta doba, kdy jsme Boha odmítali, nám může být takto odpuštěna. And we are accepted back and that relationship can be restored. A můžeme se vrátit a náš vztah s Bohem může být obnoven. But the cross also means that there's justice for the victims. Kříž ale také znamená spravedlnost pro oběti. You see, if you talk to a parent who lost their child in the shooting, they cannot just say, oh, forget about it. Kdybyste mluvili s některým z rodičů, kteří přišli o své děti při oné střelbě, tak prostě se nedá říct, ale jako zapomeň na to. They need justice. Ti rodiče potřebují spravedlnost. This horrible evil has got to be put right. To strašné zlo musí být nějakým způsobem napraveno. Evil needs to be judged. Zlo musí být souzeno. And on the cross, someone is judged. A na kříži někdo je souzen. God himself takes over the responsibility and is judged. Bůh sám vlastně bere zodpovědnost a je souzen. And he, in a way, becomes the perpetrator who faces judgment. Stává se tím provinilcem, který čelí soudu.
So for me that means the cross is justice for the evil that I have done to others. Pro mě tedy je kříž spravedlností za všechno to zlé, co jsem udělala já druhým. It is put right. To všechno je napraveno. And it deals with the evil that is in me. A je to taky řešení toho zla, které je ve mně. And I can be forgiven. A mně může být odpuštěno, mně je odpuštěno. To come to a close, most of us know that Jesus dying is only half of the story. Asi řada z nás možná víme, že Ježíšova smrt je jenom půlka příběhu. Because 3 days after his death, he rose from the death. O 3 dny později vstal z mrtvých. And in the resurrection we see God ultimately defeating evil and death. A ve vzkříšení vidíme, že Bůh vlastně konečným způsobem, definitivním způsobem porazil smrt. And he promises this new life. A zaslíbil nový život. He promised to transform our hearts, Slíbil, že promění naše srdce, to heal our wounds and scars, že uzdraví naše zranění a naše jizvy and to also transform the evil in us. a že promění taky to zlo, které je v nás. I think, and I have experienced this, that Jesus starts that transformation when we come to know him. A já jsem na vlastní kůži poznala, že Ježíš tuhletu proměnu začne v okamžiku, kdy k němu přijdeme. But the Bible also paints this beautiful picture of a day when everything will be put right. Ale Bible zároveň vykresluje takový krásný obraz toho, jak to bude vypadat, až bude všechno v pořádku. When this whole world will become just Když se again. celý svět změní ve spravedlivý svět. When you go to Dresden today, Když dneska pojedete do Drážďan, you see the cathedral again. tak opět uvidíte celou katedrálu. And this is how it stands today. Takhle vypadá dnes. It's been rebuilt, renewed, Postavili ji znova, but many people who have known the old cathedral ale spousta lidí, kteří si ještě pamatují tu starou katedrálu, actually say this new cathedral is so much more beautiful. říkají, že tahle ta nová je ještě krásnější. It's even more brilliant and it radiates even more. Je ještě taková jako zářivější a prosvětlenější. That for me is a picture of what God is telling us in the last chapter of the Bible. A pro mě je to obraz toho, co Bůh popisuje v posledních kapitolách Bible. He draws this amazing picture of great hope. Vykresluje tam nádherný obraz nové naděje. And he promises that he will wipe away all our tears. A slibuje, že setře lidem každou slzu z očí. And that there will be no more death and no more sadness. A že už nebude žádný zármutek, žádný smutek, žádné trápení. No more crying over shootings and no more pain because of war. Žádný pláč kvůli střelbě a žádné trápení kvůli válkám. And that he will make everything new and healed. Bůh stvoří všechno nové a všechno se uzdraví. That is the Christian hope. To je křesťanská naděje. And to me this hope really makes a difference in the suffering that I'm feeling. A pro mě právě tahle ta naděje vlastně mění úplně celý pohled na to, když mě něco trápí, když nad něčím trpím.